Lužná u Rakovníka je ideální startovací místo pro další z atraktivních parních jízd. Prostřednictvím následujících záběrů se vrátíme do 8. dubna 2006. Tehdy vyjel z Lužné speciální osobní vlak pro zahraniční fotografy. Akci organizovala společnost Hercules KHKD. Hezké počasí je přislíbeno. Lokomotiva 354-7-152 z roku 1917 roztopena, nazbrojena a promazána. Takže po nezbytném posunu bude moci vlak odjet. Trasa povede přes Rakovník do Loun a zpět. Soupravu tvoří čtveřice osmideveřových vozů z roku 1952. Ještě než odjedeme, nahlédněme do opuštěné kolejové váhy, jež se nachází hned vedle výpravní budovy. Nejprve pár záběrů z trati mezi Lužnou a Rakovníkem. Krátký pohled do obloukovitého zářezu za Lužnou.
nesmí chybět už tradiční záběr mostu v Chrášťanech, kterým trať 126 Rakovní Klouny nadjíždí lokálku Koležovku a také zdejší chmelnice. To už je oblouk za stanicí Hoře Sedly. Sluší se prozradit něco o trati délky 44,6 km a vinoucí se z části mezi chmelnicemi. Jde v Čechách o jednu ze 16 lokálek financovanou rakouským státem a nákladem 8 milionů rakouských korun vybudovanou podnikatelstvím Kubíček za zhruba rok a půl. Přesněji od dubna 1903 do 24. září 1904, kdy byl zahájen provoz. U Janova se nachází jak tento půvabný kamenný nadjezd silnice, tak i další mimoúrovňové křížení s železnicí, tentokrát s Buštěhradkou. Most brzy spatříte v pozadí záběru se vzdalujícím se vlakem, Buštěhradská dráha ovšem vidět není, ta vede dole. Zastavujeme ve stylové stanici Mutějovice. Ta je zároveň vrcholovým bodem trati 126, kde se ve výšce 452 metrů nad mořem překonává pohoří Čbán. Poblíž se také nachází jediný tunel na trati a skoro se nechce věřit, že kdysi v okolí pracovaly kamenouhelné doly.
takhle sedma supí do stoupání před zastávkou Solopisky. Osobní vlak odjíždí z Loun předměstí. Kousek odtud na Trianglu poblíž stanice odbočuje trať mířící do Žadce nebo Mostu. Přesněji řečeno lokálka z Loun do Postoloprt, pocházející z roku 1895. Ta zde tedy byla skoro o 10 let dříve než trať, po níž jsme od Rakovníka přijeli. Tady na rozsáhlém kolejišti v Lounech se naše jarní akce překlápí do své druhé poloviny. Pomníková lokomotiva označená jako 317-001 tady v Lounech připomíná zašlou slávu cukrovarnických vleček zdejšího kraje. Konkrétně tahle jde o typ CS400 výrobního čísla 3208 z lokomotivky ČKD Sokolovo z roku 1952, pochází z cukrovaru Klobuky v Čechách. V současnosti ji ale najdeme coby neprovozní exponát železničního muzea na statku u Zlonic. Budova v hezky zachovalém stylu rakouských státních drah prozrazuje opět stanici Louny předměstí. Sem přijíždí náš čtyřvozový osobáček, jen se mezi tím vydal zpět do Lužné. Na odjezdu ze stichlých Hřivic nebudeme rušit. Nádraží do Moušice, kudy kdysi jezdívaly vlaky s chmelovými brigádníky či dlouhé průběžáky z Berouna do Mostu, čeká na příjezd sedmi. Okay.
průhled vrcholovým tunelem před stanicí Mutějovice. Lokomotivu 354-752 vyrobila první českomoravská továrna na stroje v Praze roku 1917 pod výrobním číslem 657. Jejím současným majitelem je společnost Herkules KHKD. A právě díky její péči tato parní krasavice v letošním roce oslaví významné jubileum. Tedy berme tento dokument tak trochu i jako dárek k jejím stým narozeninám. Strážní domek u zastávky Janov si vychutnáme z nadhledu. V pozadí u domku je opět ukryto křížení s tratí číslo 124 Praha-Chomutov. Mimochodem trať Louny-Rakovník, okolnostmi vzniku typická lokálka, je jednou z mála, na kterých byly vystavěny i strážní domky, podobně jako na hlavních dráhách. Jedna z posledních mechanických předvěstí na trati 126 se v roce 2006 nacházela před stanicí Hořesedly. Tady znalec už jistě pozná partie před Lužnou u Rakovníka. A v této stanici na kanále v muzejním depu bude napsána závěrečná tečka téhle jarní jízdy.